Dominik Sič vyhrá ve druhém kole kvalifikace turnaje kategorie Futures v Jablonci nad Nisou nad Argentincem Juanem Ignáciem Alcaldem po setech 6-0 a 6-4. Dominiku, jak jste viděl dnešní utkání? Tak dneska jsem hrál velice dobře, víceméně do stavu 6-0 a 2-0 jsem neskazil balón, fakt diktoval jsem si tu hru. A pak najednou při mém servisu jsem si narazil, nebo jsem špatně zaservíroval a najednou mě píchlo do ramene a najednou jsem nějak nemohl servírovat, nemohl jsem hrát, takže jsem si musel zavolat fyzio a naštěstí mě nějak dala do kupy a vyhrál jsem 6-4 ve druhém setu. Vy jste do toho zápasu vstoupil skutečně excelentně, zabíjel se prakticky každý míč, soupeř přitom nehrál úplně špatně. No, je to tak, fakt dneska mi to sedlo, víceméně od zádu, hra od zádu, forehand, backhand, prostě neskazil jsem, hrál jsem aktivně a víceméně skoro pořád jako winry. No. Připadal jste si jako v době vaší největší formy? To, říkal jsem si, že takhle kdybych hrál furt, tak takhle by to bylo dobrý. Skoro na French Open. No, to asi jo, no, nevím. Vlastně tam potom za stavu 6-0 a 2-0 jste se zranil. Vypadalo to chvílemi, že snad dokonce vzdáte. To, nad tím jsem nepřemýšlel, že bych to úplně vzdal, ale chtěl jsem to určitě dohrát. Říkal jsem si, že to zase taková bolest není, protože mě to bylo jenom při servisu. Vlastně trošku při forehandu backhand jsem hrát mohl, takže doufal jsem, že to bude stačit a naštěstí to stačilo. Tam jste vlastně několik servisů jste poslal úplně mimo. Bylo to kvůli té bolesti? Tak určitě, nějak to bolelo, takže moc, někdy to bolelo víc, takže někdy jsem tam hodil jenom nához, někdy zase rychlejší, no, záleželo za stavu. Vlastně za stavu 5-2 jste měl matchboly při svém servisu, které jste nevyužil, soupeř pak snížil až na 4-5. Neměl jste trochu, přece jenom nepracovali tam trochu nervy? No, za stavu 5-2 jsem měl jeden matchball a to jsem zkusil, zvolil servis síť, bohužel mi to nevyšlo, že jsem dal kousek out, backhandový volej. A on pak zahrál docela dobře, najednou mi zabil, přišlo mi, že zariskoval balón a trefil to do kurtu, breakl mě. Pak dobře zaservíroval 5-4 a říkal jsem si, že ten servis, že když chytnu začátek, když to bude 30-0, že bych to měl dotáhnout. A jak ten poslední servis probíhal? Za stavu 40-15, víceméně jsem v pohodě vyhrál, nebyla tam žádný komplikace už. Ještě kdybyste měl vlastně zhodnotit výkon celý, protože jako vstoupil jste do zápasu excelentně, pak se ale trochu zdálo, že se šetříte nebo že se bojíte, abyste si neublížil ještě víc s tím ramenem. No, spíš jsem se bál, aby to nebyla větší bolest, než mě to bolelo, takže jsem jenom víceméně servis hrál pomalu. Zítra vás čeká finále kvalifikace, dáte se do pořádku? Doufám to, doufám, že jo. Ještě přemýšlíte nad tím, že byste si tady zahrál i 4 hru, i když jste takhle indisponován? Já myslím, že hrajeme právě s Markem Genglem, tak doufám, že už budu v pohodě a že to bude. Tak vám přeju hodně štěstí, ať se vám daří.